Ahoj lidi, jmenuji se Bručoun a vítejte u dalšího komentovaného videa z garáže. Tentokrát budu mluvit o verzi 1.6. Tak začnu mluvit. Co se nám povedlo, něco se nám nepovedlo. Tak ahoj lidi a vítejte. No, co mě trápí, co mě štve? No, trápí mě to, že vlastně VGčko chce zrušit, teda zruší tady ty týmové bitvy. Boj 7 proti 7, útok obrana, od 6 do 8. To mě trošku mrzí, ani to trošku štve, protože celkově je to prostě jednoduché a celkem je zábavné, ale prej podle VGčka se to už neslučuje s jejich nějakou, nevím čím, je mi to putná, ale jako je to na prd. Prostě. Přitom to bylo jednoduché, prostě jste si vzali tanky, tak vyberu se, třeba si vezmu teďka LTčko, nebo Defendera. Prostě buď bylo 6 osmiček a 1 šestka, anebo bylo 5 osmiček a 2 sedmičky. Já jsem to měl rád tady tento režim kvůli tomu, že se tu dali vydělávat prachy, expit posádky a vylepšovat tanky. Vlastně jsem mohl mít za pár dní vyzkoumaný celý tank, že jsem nemusel prostě se patlat na normálních bitvách a být na straně za to, že mě střílejí prostě vyšší týry, že tady byly akorát osmičky, třeba Carnivore, na to má momentálně ve štoku. Ten je momentálně tady, má dělo s Black Prince a maskování taky s Black Prince. To mě celkem štve, že prostě oni to ruší. To se dá dělat. Jako týmové bitvy už teďka nestály moc za to, že se moc nechce do nich chodit. Ale byly dobré prostě v tom, že vlastně buď přišli hráči jako sami do týmové bitvy, anebo jste je pozvali přes pozvánky, co znáte. Takže to bylo celkem dobré na pozvání a když jste chtěli něco, tak jste prostě tady napsali třeba tohle, nebo Free XP a takové kraviny. Jako mě týmové bitvy začátku bavily, protože ono to bylo jednoduché. Ono to bylo jednoduché, jak získat kredity, jak získat to. Jako docela mě mrzí, že to ruší. Jako už to sice tolik lidí nehraje, teď jsou tu inačí akce. Před pár týdny byla vlastně hodnocená bitva, ty skončily. Teďka probíhá každý týden ta frontovka. No a pak jsou tu opevnění bitvy, speciální bitva jednou za čas. A ty boby víc vydala. Ta frontovka probíhá jednou měsíčně celý týden. Jsem se tam trošku rozkoktal. No, tak to je jedna věc. Teď tu máme druhou věc a to, co se týče poškozování spojeneckých vozidel. To je celkem ošemetné téma, to mě taky trošku vadí, když mě střelí spojenec. Ale co se dá dělat, to už je hold bitva, že prostě občas mi tam někdo najede a já občas někoho trefím. Třeba tady u té houfnice se to občas stává, že někoho hold prostě trefím. Myslím, že oni to zrušili v Blitzu, to zrušili, myslím, že nemůžete jít do vás spojence. A navíc je to ve frontové linii, tam se to jenom od toho tanku odrazí. Jako oni říkají, že je to dobrá věc na to zrušení, já říkám, že by to neměli rušit, protože, no,
Výsledný efekt je takový, že ti hráči, kteří budou dělat problém, tak prostě ten problém budou dělat pořád. A když už nebudou moc střílet, tak s rychlejšími tanky budou prostě narážet. To se nevyřeší prostě. To se nikdy nevyřeší. Někteří jsou frustrováni, některým to nebaví, někteří jsou nasraní, že si někteří vůbec vezmou nějaký tank, který oni nemají. To se mi tak občas stává, když si vezmu třeba, vezmu si Artinu. A ne, že by do mě někdo střílel, prostě do mě začnou strkat. Z boku, ze zadu. A mě vychýlí zaměřovač. To se občas stává. Nebo třeba, když si vezmu tady toho Ebra, tak někteří radši nadávají, že vůbec mám dokonce i v pitvě, do mě střílí spojenci do koleček, aby byl pomalejší. Přitom spot potřebujem. Já nevím, mně to přijde, oni to měli, možná to měli nechat, to poškozování těch spojenců, ale měli za to dát vyšší trest, třeba ban na 2 hodiny po druhém výstřelu, nebo takové. Jako trošku bych upravil tu mechaniku typu padání na spojenců, to bych trošku upravil. No a taky bych možná trošku upravil to, když prostě spojenci střílí do Artin, to by se mělo rovnou banovat prostě. Protože do Artin to je největší prasárna střílet, protože oni se neubrání prostě. Některé Artiny se ubrání, pravda. Máme tu výjimku. Třeba na malých týrech, třeba SU-26, ta má otočnou věž, takže ta se možná ubrání. Ale ta má zase minidělo. Ale jinak pomalý Artiny typu třeba SU-14, ta se belhá pomalu, je pomalá. A tu když prostě nemá navíc moc uhlování děla, má jenom nahoru a to je všechno a trošku doleva a doprava. Takže s tím letím, když se belhám a teď mě začne někdo posouvat, to mě fakt štve. No tak to je vlastně týmovky, jedna věc mě štve, teď tady tohleto, ten vylepšený režim, to mě celkem štve, že oni to úplně zruší tam. No a pak třetí věc a to je vnější vzhled. No, bude to, vnější vzhled bude tak, jo, já musím přepnout do prémiového vozidla. Vnější vzhled bude vypadat tak, že jak máme tady ty obtisky, které tady jsou, já tu žádné obtisky nemám, protože já to nepoužívám moc na tancích, tak to bude probíhat tak, že prostě ty obtisky, ale lepší bylo, kdybych vzal nějaký tank, co to má lepší. Takže ty obtisky prostě budou se moct dát po celém tanku. Že tam budou aj krajinky, že tam půjdou vidět. A takové. Mně to přijde jako hovadina. Nechci nic říkat, ale pro mě je to totální hovadina prostě. Nějaké krajinky za 160 goldů, to je prostě, je to na hlavu. Jako, já to říkám takhle. Klidně si ty krajinky dejte, mě to nevadí, ale pak se nedivte, že si vezmu Artinu, třeba Lorku, kde je Lorka, tady je Lorka, že si vezmu Artinu a budu do vás prostě střílet. Protože, jako mi se to nelíbí, takové kraviny. Neřeknu maskování, neřeknu nic. Neřeknu vánočníkama, neřeknu dostávali se zadarmo, nebo si je mohl koupit, nebo jste si je mohli koupit, to neřeknu nic. Ale prostě ty vánoční krajinky, to mně přijde jako největší kravina. Celkem jsem si myslel, že největší kravina byly i ty kolová vozidla, ale potom, co jsem viděl fakt ty kolová vozidla a potom, co mám třeba toho sedmičkového hočkise, tak to je prostě strašné. Je to strašné, je to pomalu, je to neobratné, nemá to pancíř, nemá to ani dohled, je to hrozné. Každý do mě střílí, dokonce i spojenci do mě střílí ze srandy. Protože se jim líbí, jak se jim poškozují ty kolečka. Ten prémiový Eber už je aspoň lepší, že je rychlejší.
že jede dopředu a dozadu úplně stejně, ale prostě, no. Tak, tu máme tohle. No a pak tam myslím, že mluvili o kampani, že se budou vylepšovat mise pro Artiny a pro vozidla, nevím co. Nevím, co o tom mluvili. Jako bylo by to lepší, protože třeba u toho Excalibra, tam jsou, myslím, že mise pro Artiny hodně těžké. I já mám, co se týče těch misí, tak vlastně teď jedu v Němce a tam byla první mise, že ochromte na 80 sekund, to se ještě dá. Pak tam je mise ochromte na 120 sekund, kde vlastně budete dávat ten stan a musíte 120 sekund vlastně ochromit nepřátelským vozidlům. Tak to chvíli trvá, ale není to zase taková hrůza. Teda dělat, teď máme dvě kampaně. Můžeme mít tady kolik? Sedm vozidel. Sedm vozidel, jo? Tady je Stulk, Concept, T-55, 260, anebo Excalibur, Chiremera. No a právě tady se dostáváme k tomu problému. Stulk a Concept se celkem dají vyzkoumat. Ale ten Excalibur, to je prostě příšerné. Poslední mise na Excalibra. Zorný tankista první třídy. Dokončete pětkrát a třikrát získejte M-ko. Na Unii, na bloku. Složitá podmínka. Získejte 8 kusů ohně v kategorii hrdinové bitvy. Anebo epické medaile. 2 kusy odměn. Třikrát. Aliance. Co to je? Zorný tankista první třídy pětkrát, zase třikrát M-ko. A koalice, tu má co? Zase osmkrát hrdinové bitvy, epické medaile a dvakrát hrdinové bitvy. To mně přijde jako hodně velká průrva, co teda průšvih, co tady VGčko nabízí. To ten Stuk a ten T28 koncept je mnohem jednodušší. A přitom dostanete Excalibra stíhače, který je totálně hrozný. Já ho nemám, já jsem si ho mohl vyzkoušet. To si radši vezmu za stíhače třeba... To si radši vezmu tohle za stíhače a budu hrát s tímhletím. Než hrát s tím britským stíhačem. Tak to by bylo asi tak všechno. Tak se můžeme vrátit zpátky. Tak jo. Tak se mějte. A ahojte.